Vidíme tady výstavu dětských obrázků, které vznikaly zhruba za posledních tak 10 let. Je to samozřejmě výběr, všechny obrázky se takhle nepovedou, ale za posledních 10 let se nám podařilo nashromáždit tolik obrázků, že jsme se rozhodli zrealizovat tuhle výstavu a představit jí veřejnosti. Chtěli jsme si s tím v podstatě zlepšit trošku mediální obraz, protože naši školu málo lidí zná a ti, co si myslí, že ji znají, tak většinou chápou poslání té školy trošku pokrouceně, trošku jinak, než ve skutečnosti funguje. A doufám, že je to třeba i přitáhne k tomu, že se o naší školu budou víc zajímat, že si o ní zjistí víc informací a že třeba i přijmou naše pozvání a naší školu přímo navštíví a dozvědí se o ní víc. Naši žáci většinou nekopírují žádný módní trendy a žádný předlohy, prostě kreslí tak, jak skutečně svět vidí. Autorem té knížky je náš bývalý žák Miroslav Šlechta a to je taková složitější a delší historie. Ten kluk k nám přistoupil v průběhu základního vzdělávání a postupem času, kdy jsme spolu řešili různé problémy v jeho chování a problémy s jeho prospěchem a tak dále, tak jsme začali používat vlastně tu literární tvorbu k tomu, aby jsme trošku jeho schopnosti a jeho možnosti upravili. A potom prostě jednoho dne nás zkrátka napadlo, že by bylo fajn z těch příběhů udělat knížku. Spojili jsme se s domovem svaté Anežky v Týně nad Vltavou a z té spolupráce vlastně vznikla ta knížka. Oni dodali ilustrátora, my jsme dodali autora. Tak moje knížka je hlavně o tom, že o mých životních příbězích, co jsem jako zažil v životě. Různě už od malička, od té první třídy, co jsem se vlastně učil ve škole psát, tak jsem vlastně si zaznamenával různý příběhy na papír a říkal jsem si, až budu velký, tak se s tím svým dětem budu chlubit, jo, jak táme na kole jsem schodil konev a takhle. Změnil jsem název z Blechy na název Hovado, protože jsem chtěl vědět, jak Hovado vypadá. A objevilo se mi tam video, jak jezdí pirát silnic. Ten je totiž také Hovado. Pokračoval jsem na Seznam a zadal jsem tam Hovado jako hmyz. Objevil se mi tam obrázek s malým, ale zajímavým textem. Zkusil jsem to samé zadat zase na Google a tak jsem tam našel dva názvy. Jeden název se jmenoval Hovado škodlivý hmyz, druhý název byl Hovado za volantem. Já jsem sice původně hledal to první, ale nakonec mě víc zajímal ten druhý.